Soudní bitva mezi hollywoodským hercem Johnny Deppem a jeho bývalou ženou Amber se vyostřuje. U soudu byla přehrána videa ze společné domácnosti. Nejenom ze záznamů hvězda Pirátů z Karibiku rozbíjí kuchyň pod vlivem alkoholu. Nahrávku pořídila právě Johnnyho tehdejší manželka, která ji pak předala médiím. Všichni jste blázni. To jsi vypil všechno dneska ráno? Ty to nahráváš? No jasně, že nahráváš. Nevěřím, že jsem jediná lidská bytost, která kdy rozbila dveře nebo něco rozbila ve vnitřním střetu se sebou samým. Nemyslím si, že jsem v tomto ohledu jedinečný. Nesnažil jsem se slečnu Hert zastrašit. Pokud byla zastrašená, proč natáčela? Pokud byla k smrti vyděšená, proč neodešla? Depp u soudu prohlásil, že ho jeho žena vyhledávala a začínala hádky i fyzické potyčky na schvál. Právě kvůli ní a jejím útokům prý začal znovu brát omamné látky a pít. Ze záběru ze soudní síně je patrné, že Amber je z Johnnyho výpovědi nesvá, zatímco on působí sebejistě. Herečku čeká výslech v příštích dnech a podle všeho se můžeme těšit opět na peprné detaily ze společného soužití. Spor manželů začal už v roce 2018, kdy Amber označila Deppa za strůjce domácího násilí. Herce poté vyškrtli z natáčení dalších dílů megahitu Piráti z Karibiku. Přišel ale i o roli kouzelníka v sáze Fantastická zvířata, která právě běží v kinech. Daniela Revaj, CNN Prima News.